Zdravíčko, dámy a pánové, jsme už již u pátého dílu ze hry Frostpunk s příběhem Uprchlíci. Máme necelý 3 dny na to vyřešit ten třídní konflikt, nebo jak to mám nazvat. A super čupr, Lord Kraven je mrtev. No, čekal jsem to, doufal jsem, že se to nestane, ale tak bohužel příště budu muset postavit mnohem dřív to vězení, abych s tím mohl něco udělat. A sjeli bychom si to teda ještě jednou, co by se stalo, kdyby se tohle nestalo. Ale budu to asi hodně rychle prolítávat, protože samozřejmě nás asi nebaví koukat na všechny ty příběhy dvakrát. Což upřímně ani mě to nebaví rád. Ale rád bych viděl, jak to taky dopadne i v jiných případech. Takže kapitán rozhořený dav právě oběsil Lorda Kravena. Až do samotného konce se odmítal kát. Udělal bych cokoliv, abych pomohl svým lidem, zněla jeho poslední slova. Vy byste udělali na mém místě totéž a vlastně to právě teď děláte. Neobelhávejte se. Nespokojenost klesá. Klesla jim nespokojenost? To mi nějak nevychází. Jak to, že jim klesá nespokojenost, když jim umřel jako vůdce? OK. Co potřebuji? Asi úrně. Asi teda ten uhelný buchar. Koukám, že za dřevem jsme na tom docela dobře. Když tady zapnu ještě tu pilu, v který je zima. Proč je tam taková kosa? Však tam dosahuje ten? Tam hrozná kosa. Ale proč je tam taková kosa? Tak počkej, já tam postavím teda jeden ten uhelný ten ještě. No. Takhle budu muset, abych nezasahoval do té jámy. To by nebylo dobrý. Další úmrtí, nevím proč. Teď mě to obecně tak netrápí. No už tam není zima, pohoda. Tohleto je... A koukám, že to tady funguje i bez toho, takže to vymažu. Potřebujeme nějaký protézky, takže protézky postavíme. Hodíme jim sem tohleto. Skupina dorazila. Bomba. Donesli mi sem suroviny, je tu ještě něco? Člověče, tady nemám už co jako zkoumat, jo? Tak je rozpustíme, no. Nedá se nic dělat. Rozpustíme. Tak. Třídiny naděje klesne s každým mrtvým pacientem, na spokojenost vzroste. No zatím jsme na tom ještě dobře. Jeden je vážně nemocný, jinak jsou všichni jako lehce nemocní, takže by se z toho teoreticky mohli dostat. Já jim tady nafrkám ještě pár těch stanic, ať si mají jako v fouzovkách kam lehnout. A uvidíme jako, jak to bude v příštích pár sekundách. Kolik máme těch techniků ještě volných? 23? Tak to bude akorát na ty 3 stanice. Sídlem jsme na tom jako taky docela dobře. Ještě tady postavím teda jednu ubikaci někam. Můžu? Vyplatná lokace. Aha, tam už se nedá nic stavět. OK. Sem to můžu postavit. Tak to dám sem. Budu bydlet tak trošku odděleně, no nevadí. Pohoda. Tady jim to samozřejmě trošku přestavíme. Kolik toho máme? Ještě docela dobrý. Tady jsme na tom docela dobře se dřevem i s ocelí, takže to tady všecko vylepším na ty domy. Na ty ubikace teda bude jim o něco líp. Teď jim bude zima teda. A my to rychle postaví. Tak a tady teda naházíme těch pár. Ještě můžu když tak postavit jednu. A mělo by tohle to teda zase o něco lépe se podělit. Obyvatelné domovy. Jak jsme na tom teď? Teď je všude chladno. Já bych potřeboval ještě o něco zlepšit tohleto. Hele, tak já jim to přetížím. Teď by jim tam mělo být... teď je všude krásně. Teď je všude krásně.
Tak a do té doby snad vyřešíme ty ubikace. No, já vám tady dám tohleto, budete tady muset máknout trošku o něco intenzivněji. Aha. Potřebujeme, aby přijeli na tohle. Tady nemakaj nebo co? Makaj, tak tady budete makat o něco víc teda. Že potřebuji potravinový příděly. Já myslel, že to stíhají, oni to nestíhají, jakože vůbec to nestíhají. Tak, strážní stanoviště postavíme, teda. Puc, puc. A ještě tu mám nějaký ten nový parní uhelný důl, takže to taky vylepšíme. Co je tohleto? Aristokratův dům v plamenech. Kapitáne, někdo zapálil jednomu aristokratovi dům. Naštěstí nebyl nikdo zraněn, ale rodina, která tam žije, je vyděšená. To je mi líto. Pravděpodobně na to druhý jsem zase potřeboval vězení, nebo něco takovýhleho. Strážní stanoviště postaveny. Naděje vzrostla, nespokojenost klesla, ano, to se mně velmi líbí, to jsem velmi rád. Tak a teď potřebuju postavit tady to. Domy. Co je tohleto? Potřeba testovacího subjektu, no jo. Půjč si ho na chvíli. Tohle co? Aha. To je ta rodina, která asi jako úplně na tom není dobře. Nebo nevím. Koukám, máme už dost těch přídělů, takže já jim tady dám 24. Což se mi samozřejmě úplně nelíbí, ale není to na furt. Potřebuji, aby to postavili rychle, protože za chvíli budu muset vypnout tu spřáhlu a jsme v prdeli. Urgentní potřeba léčby. Tyjo, co zas? Tyjo, s tímhle mě serou, fakt že jo. Odevřu další nemocnici, no. Bohužel nemůžu nic jiného dělat. Postavím ještě jednoho robota. A toho jednoho, čekej, tady byl jeden robot. Tady je druhý robot, tak byl tady robot. Ne, tak kde byl tam ten robot, který ho si teď vzal? Tady? Ne, tady ve sněžném vrtáku. Pravda. Ve sněžném vrtáku byl. Tak, postavil se teda už ten dům. Dáme zateplení kuchyně, i když to zatím nevidím jako nutný. A začneme teda stavět domy. Nevím, jestli mi na to vystačí teda... Nevystačí, nemám dřevo. Kde je ta pila? Potřebuju pilu. Tady. Potřebuju pilu. A tady mu teda hodím tohleto, i když to není úplně teď nutné. Jo, tohle co se mi moc nejíbí, protože v momentě, kdy já to vypnu, tak se tohleto jako vypne. Ale já koukám, asi nemám dost surovin na to, abych vylepšil všechny ty domy. Aspoň část z nich musím. Vybuchne to! Pošlete dítě? Cože? Generátor byl poškozen a vybouchne. Můžete ho opravit, ale pouze dítě je dostatečně malé, aby se vešlo do jeho mechanismu. Druhou možností je použít parní jádro ke snížení tlaku na poškozené součásti. Toto dítě pravděpodobně zemře, nespokojenost výrazně vzroste, naděje značně poklesne. What the fuck? Však tam bylo ještě kousek? Tak to se mi teda ale vůbec nelíbí, no tak tohle to budu muset sjet ještě jednou. Tohle se mě teda, ty vole, vůbec nepovedlo, jako. Ty vole, tohle se mě ještě nestalo, krucina. To jak je možný tohleto, ty vole? To se mi teda hodí úplně nejméně vteď, jakože. Jak je možný, že se to stalo? Tomu nerozumím.
No, no, tak to vypnem, budou nespokojený, no. Můžu se snažit sebe víc, prostě ne všecko jde úplně tak, jak bych si představoval, no. To je ale, ty vole, to je na hovno. Lidé jsou zoufalí. Pane lidé, nahlas mluví o vašem svržení. Ztratili naději, nevidí žádnou budoucnost pro naše město a viní z toho vás. Musíme pár dní vydržet. Zvyšte naději o 15%. Zlá krev mezi lidmi. Kapitáně okolo generátorů se shromáždili a v lidí vymezují se proti přítomnosti urozených v našem městě. Nálada je vznětlivá. Jestli tento konflikt nevyřešíme, může se město ponořit do bezpráví, což nakonec skončí násilím. Co mám dělat? Do téhle situace jsem se ještě nikdy v životě nedostal, vůbec nevím, jak to mám řešit, to je... Co je zase tohle? Potřeba parního jádra. Mám už volného toho robota, jo. Tady je ten uhelný ten, že jo. Uhlí mám tady docela dost, ale ideální to taky není. Násilná loupež. Kapitáně, někteří z našich lidí vykradli jeden z domů aristokratů a jeho obyvatele brutálně zmlátili, včetně žen a dětí. Já nemám vězení, do prdele. Nemůžu ho postavit, pač nemám zákony na to. Jsem netušil, že to půjde tak strašně rychle. Ach jo. Další mrtvola. Vězení. No, teď to budu moct začít řešit. Potřebuji 40 a 40. Tam ho dám. Nevím, to je super jedno. Nevím, co se tady zruší, ale postav se tam. No. A vyhřívaní skleníky to asi nepotřebuju. Tohle co dám, jo, nemám na cel na to. Co chceš tyhle po mně? Chlad v domech. Už zas. Ženy napadeny. Kapitán několik našich lidí vtrhl do jednoho z domů aristokratů a vytáhli 4 ženy, které tam žijí. Ven přes zraky davu čumilů. Jestli to nezastavíme, přijdou ty ženy k úhoně. Lidé mohou přijít k úhoně. Vězení se staví, musíš počkat. Nemůžeš počkat? Chvílu. Postavím další sněžný vrták. Vězení postaveno. Naděje nepatrně vzrostla, ale fakt úplně nepatrně. To je další mrtvola. Tady, co je za problém? Dobře no, tak já dám další nemocnici. To tady mám tak strašně blbě postavený, že ty vole, no co už. Tak, budu moct dát další domy. No, moc jsem jich nedal teda. Ale tohle by měli trošku jako pohnout s tímhle s tím. Nemám já náhodou tam ty druhýčky, zdroje parního solárny, ne, já už je mám dokonce vylepšený, no, tak to jo. Super. Teď je všude kosa.
Bomba. Super. Milujem to. Úplně nejvíc. Úplně nejvíc. Co chceš zase? Na šibenici! Kapitáne, 20 nahých žen a mužů, všichni z urozených rodin, je právě odváděno k improvizované šibenici. Podle pokřiků davu je tohle jen začátek honu na čarodějnice. Oběste, ať se houpají! Pobíte všechny! Jo, tohle zašlo až moc daleko a teď už to těžko budu řešit. Tohle nedopadne dobře. Obrovský úspěch, no, to je mi teď úplně k hovnu, jakože. Úplně k hovnu je mi to, teď. Ach jo. Nestihnu ani předělat všechny ty domy na domy. Nevyřešený třídní konflikt. To jsem totálně podělal. Třídní boj. Masakr. Mnoho mužů, žen a dětí se stalo obětí vaší vlády. Krev nevinných poskvrnila základy města, které jsme svou tvrdou prací vybudovali. Potřebující lid a aristokracie nemůže žít bok po boku. Pracující lid a aristokracie nemůže žít bok po boku. To jsme zjistili za velkou cenu. Nemůžeme si pomoct. Musíme se ohlížet zpět a přemýšlet, zda jsme něco neměli udělat jinak. Tato otázka nás bude pronásledovat po zbytek našich životů. Přežili jsme, to je hezký, ale za jakou cenu? Za jakou cenu? Dlouhý průvod uprchlíků. Poutníci do ukradeného domova. Bojovali jsme tvrdě. Za nový začátek. Ale pak dorazili aristokrati. Doufali jsme, že to bude fungovat. Problémy eskalovaly. Vězení, ostrašití strážní, dohled nad pracovníky. Museli jsme si vybrat. Byla prolita krev. Spravedlnost za minulé křivdy. Spravedlnost nebo pomsta? Sjedem to teda ještě na rychlej začátek ještě jednou. Tohle bude teda pátý díl z příběhu Prchlíci a bude to teda nový začátek, dalo by se říct takové další pidisérie, která je pořád pod stejným jménem, pod stejným playlistem a můžete si to pustit od začátku až do konce v jednom jediném sledu. Což asi v téhleté velikosti si myslím, že už není úplně dobrý a ještě mám pořád ten blbej pocit toho konce, který jsme před chvíli viděli. Tohle bude jenom takovej rychlo úvod, protože už mi zbývá posledních 10 minut do konce videa. Takže jenom tak na úvod si jdem to teda ještě jednou. Zlehčil jsem si trochu úroveň, aby jsme tam mohli dělat víc věcí.
Pokusím se teda, aby to nedopadlo stejně, což vzhledem k tomu, že to mám malinko zjednodušený, tak by nemělo být. No a uvidíme. Uvidíme, co bude dál. Myslím, že už mi tam zbývá jenom jeden příběh, nekoukal jsem, takže uvidíme. Tak, dorazili jsme generátoru. Tak, rozdělíme tady pracanty. Budu postupovat dost podobně. Tak, uhlí. Tady jedno želez. Hned dáme nový zákon. Dětská práce. A ještě jeden uhlí. A jdem na to. Trošku nahrabem a můžem zapnout generátor. Tak a začneme vyrábět první várku stanů. Já koukám, že želez asi úplně nepotřebuju tolik, takže teda želez uhlí. Takže to vypnem, dáme si jenom takhle dřeva. Dřeva, železa. Teď mají volný čas, postaví si přístřeší, ještě jeden přístřešek potřebuju. Ještě jeden přístřešek. A zbytek tady postavíme ty lékařské stanice, z začátku teda nejsou třeba, ale později třeba určitě budou. Tak, tady si dáme polívku. A postavíme kuchyň, čekaj, tohle je takové retardované, ale jo, postavím ji sem, jednu kuchyň, chatrčta potřebuju 20 dřeva. Někdy přemýšlím, jaký má naše námaha vlastně smysl. Dobrý smysl, neboj. Bude to jedině lepší, tak tady odeberu 5 děcek, dáme je sem a budu dělat teda polívky. Tak. Chatr človců, budu potřebovat aspoň 2 nebo 3, uvidíme, jak to bude do budoucna. A tohle zruším, páč tohle se mě tady absolutně nelíbí. Tohle samozřejmě taky, protože to absolutně nepotřebuju. Tak, přichází další várka pracantů. Už bylo na čase. Tak, hned budu moct pověsit tady další lidi. První chuprchlíci. Tak. Jo. Kde mám techniky narucený? Tady. Dobře. Tak tam nic. Železo asi teď tak urputně nepotřebuju. Zbytek jich dám teda na želez. Zraněné dítě. Dopřejte mu den volna. Tak, s uhlím jsme na tom velmi dobře, postavil bych jeden sklad. Jeden sklad, ten je takhle malej, jo. Tak ho dám sem. Tak, dílny. No, tohle se mě sem jako nehodí takhle. No, jo, vím, že potřebujeme maják. Jo, aha, oni tam dělají něco, čekej. Takhle, takhle. Asi těžko, když jsem to ještě ani nepustil. Teď to můžu pustit. Teprv. Tak, maják. Můžeme dát další zákon. Mimořádnou směnu, ať se dostaneme k tomu dalšímu zákonu. Tak, kde mám ještě techniky? Tady? Já mám nějak málo techniku. Nevadí, nemocní zatím nejsou, tak tam bude pracovat jenom jeden. A tady teda takhle. Dělníku taky teď moc nemám, ale to asi nevadí. To docela v pohodě. Nepostavím další tu lékařskou. Kolik se jich tady vejde? Ještě 2. OK. Ještě 2.
Mají volný čas. Jdu asi na záchod tady nebo co? Mějte sebou! Je jeden volná. Ne. Jedno děcko již nebude pracovat, mě to nevytrhne. Tak, tohle zatím nechám zavřený. Jenom je to postavený, tak. Tak za chvíli bude maják. Lup, máme maják. Dáme rychlejší sběr. A můžeme postavit maják. Tak. Sídlem jsme na tom docela dobře, tak já jich tady pár odeberu. A půjdou tady na dřevo. Tady půjdou na dřevo. Tady nějaký zbytek na ocel. A tady dají další věc a to je pila. Takže za chvíli tady vyčerpají i ty poslední bedny. A už nebudu mít co dát. Dorazila další skupina, jenom osmičlená. Ale myslím si, že je to moc dobrý, osmičlená skupina. A dám tady, počkej, jeden, dva, počkej, tady hodím jeden stan a tady hodím tu bojovku. Takže ona má poměrně dlouhý dosah, takže, tak, takhle. Aha, nemám dřevo, tak co je? Normálně takhle, už to takhle nemůžu dát, takhle jo, takhle ne. Interesant. Tak to dám takhle. Což. Maják postaven. Tak. Potřebuju 5 lidí. Odkud tě mám vzít? Tady jsou děti. Tak tady vezmem 5 lidí. 1, 2, 3, 4, 5. Hodíme sem jednoho piplouška. Tady hodím na max ty techniky, zbytek techniků hodíme sem. A dáme tohle a můžou hned jít sem na průzkum. Tak, s jídlem jsme na tom dobře, řekl bych. Bojová arena postavená. Máme tu jednoho nemocného, to je dobré. To je moc dobré. Tak, sílem jsme na tom dobře. Asi tady se jim úplně ne... Ne, tam snesitelně. Tam mají snesitelně, joj. Tak to se jim tam žije. Tak, ještě postavíme jeden stán navíc. Za chvíli dorazí ta další skupina. Tak, ty to tady prozkoumaj. A jdou sem. Tak, můžu tady, nemůžu ještě dát tu prodlouženou směnu. Mám tu dva nějaký procenty navíc, jo, techniky tady mám navíc, tak je, šupnem sem. Tak, pilu jsme postavili, dvojité příděly, dobrý nápad, teď mám přídělu docela dost, takže to vůbec nevadí. Tak, kam až tě můžu postavit, až sem, jo. No, tak já tě asi postavím, ne sem. Ale o něco dál. Protože později budu asi potřebovat místo na jámu, což bych neměl, že? Tak, tohle jsem musel jak šulin obestavět. Tak, tady máme ještě bedny, nebo co to je? Jo, tohle jsou ještě bedny. Tak tohle zatím, ještě to nepostavili, tak to nemůžu ani vypnout. Vybavení lovců nedáme. A skončila mi časomíra, tak já tady hodím jenom další výzkum, tak dám tady uzel. No, dámy a pánové, tohle je teda druhý začátek. Uvidíme, jak to půjde do budoucna. Doufám, že se bavíte. A zatím čau.